Čus. Vítá vás pan kanál. Dneska přináším hru War Thunder s Tigrem H1. Jsme rovnou v bitvě, tak jdeme na lov. 2000 years later. Na této mapě v pláně Normandie jsou vlastně 3 body. A musíme je všechny obsadit, nebo aspoň 2, abychom dotáhli náš tým k vítězství a porazili nepřítele. Zatím obsazujeme bod C, nepřátelé obsazují bod B. A my asi půjdeme na Ačko, jakož tam je nikdo od nás zatím není, tak zkusíme zabrat, vystřílet pár ruských tanků a vyhrát. Špatný náměr. Co víc? Ten dalekohled máte z vyšší výšky, takže tam nejde tolik vidět. Aj, naroval z boku. Tamhle nějaký hajzlík. Krávole, jenom nějaký plechy. Nepřítel převzal iniciativu. Jsme asi skončili a to je asi vše.